Michal Čechman a vítám vás u nejnovějšího videa ze začátečnického seriálu zaměřeného na ty úplně naprosté základy světa kryptoměn. Dneska se podíváme na rozdíl mezi dvěma pojmy, které bývají dost často ve světě kryptoměn zaměňovány, a to je třeba na předních zpravodajských serverech. Konkrétně se jedná o pojmy coin a token, tedy o minci a žeton v překladu, kdy oba dva tenhle typy kryptoměn, tak využijete k trošku jiným věcem a myslím si, že když se některé ty způsoby využití prolínají, tak je určitě důležité vědět, zda-li kryptoměna, kterou chcete nakoupit, tak je coinem a nebo pouhým tokenem, protože se zatím liší třeba i ta technologie, která za těmi projekty stojí a tak dále a tak dále a je určitě důležité na tím přemýšlet. Pojďme se ale podívat na ty dva typy jednotlivé, což vám určitě pomůže k lepšímu pochopení toho, co vlastně od své spekulace očekáváte, když spekulujete tedy nad coinem či tokenem. Mince jsou potom, v překladu jednoduše, coiny a jedná se o kryptoměny, které běží na svém vlastním blockchainu. Jsou to tedy ty nativní kryptoměny toho daného blockchainu, takže všechny ty klasiky jako Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, Solana, Polkadot a tak dále, tak jsou coiny. A důležité je tedy to, že přesně tenhle ty projekty mají svůj vlastní blockchain, na kterém běží. Tenhle jsou mince, tak jsou v naprosté většině případů, vždycky musí být vlastně, tak jsou dělitelné a zastupitelné, což je taková jejich první typická vlastnost. K čemu je potom budete využívat? No, s coiny je zpravidla zase víceméně ve všech případech taky možné s nimi provádět transakce, posílat je potom blockchainu a zpravidla je také jde těžit či razit, kdy o těžení mluvíme u proof of work kryptoměn a o ražení mluvíme u proof of stake kryptoměn. Takže u těžby je to těžba klasická a u stakingu, tak ta emise nových mincí, to získávání nových mincí, tak se tomu říká ražení. Jejich primárními funkcemi je tedy být využívány jako měny. Ty mince jednoduše používáme jako měnu, tedy používáme k posílání transakcí uvnitř toho konkrétního blockchainu, kde jsou hlavní jednotkou. Mimo to, tak coiny využijeme také k placení poplatku za transakce na tom daném blockchainu, takže pokud provádíte nějakou transakci na Ethereum, třeba i s jakýmkoliv tokenem, ke kterým se dostaneme hnedka u další části, tak musíte zaplatit poplatky tím coinem, tou nativní mincí toho daného blockchainu. Často u těch opravdu decentralizovaných projektů mimo Bitcoin, kde to řízení provádí spíše těžaři, tak jsou taky ty mince, představují vlastně podíl na řízení toho projektu. Takže třeba když rozhodují stakeující o budoucnosti projektu, tak ty mince mají potom, ty coiny mají potom i nějakou funkci řídící toho daného projektu. Když se potom podíváme na tokeny, tak ten hlavní rozdíl asi plyne z toho, co jsem říkal, a to z toho, že tokeny běží vždycky na cizím blockchainu. A to konkrétně na blockchainech takzvaně platformových, o čem už jsem mluvil ve videu a podcastu na základy altcoinů. Díky tomu, že označujeme ty blockchainy jako platformové a že tam fungují smart kontrakty, tak jsou totiž možné, tak je totiž možné pomocí těch smart kontraktů vytvořit vlastní token, který běží na tom konkrétním blockchainu, na tom cizím blockchainu. Nejčastěji jsou potom tokeny standardizované, i když to nemusí být úplně 100% nutností, ale naprostá většina tokenů, se kterými se setkáte, tak využívají už nějakého předpřipraveného standardu, nějaké šablony pro tvorbu tokenů. Takže tím pádem nejenom, že nemusíte vytvářet vlastní blockchain pro to, abyste vytvořili token, ale vy vlastně nemusíte ani vytvářet vlastní kód nebo jej upravovat. Řešíte tam jenom drobné úpravy typu toho, kolik mincí dohromady chcete mít a tak dále, ale jednoduše využijete nějakého toho standardu. Tady se jedná třeba o klasické standardné Ethereum pro zastupitelné tokeny ERC20 nebo pro nezastupitelné tokeny NFTčka, tak ERC721 a podobné standardy tak máme víceméně na všech platformních blockchainech. Takže třeba na Binance Smart Chainu by se jednalo o BEP20 tokeny pro klasické zastupitelné tokeny. Tokeny potom nejsou tou hlavní měnou toho daného blockchainu, ale pouze reprezentují buď konkrétní utilitu u utility tokenů, a nebo představují nějaký podíl na společnosti, nějaké aktivum, takže můžou to být třeba přímo ty podíly na společnosti, může to být reprezentace nějakého aktiva ze finančního, tradičního světa, třeba ty NFTčka jako reprezentace nějakého umění a tak dále a tak dále.
Jinak tenhle tokeny tak se nevyužívají napříč celým blockchainem, i když v praxi to tak může být, ale jejich princip tak by měl být využití uvnitř jedné konkrétní platformy, uvnitř jednoho ekosystému daného projektu, a nebo naopak ta reprezentace toho jiného aktiva, kdy se jedná o tedy tokenizaci aktiv třeba z reálného světa a tak dále. Když mluvím o té utilitě, tak tady jde o například zaplacení přístupu k danému projektu, o platby uvnitř toho daného projektu, třeba u herních tokenů, tak využíváte právě tokeny k platbám přímo ve hře, nevyužíváte na to tu nativní kryptoměnu, ten coin toho daného celého projektu jako blockchainu. A taky tokeny bývají často, ty utility tokeny tak bývají využívány k řízení daného projektu, když vlastně se řeší nějaká třeba úprava nebo změna, tak vy právě hlasujete jako držitelé těchto tokenů o té úpravě. Mimo to, tak taky lze jednoduše tokenizovat aktiva z finančního světa, i když tady je problém samozřejmě trošku s právními regulacemi okolo toho, jestli ty tokeny opravdu reprezentují to vlastnictví k tomu aktivu a tak dále a tak dále. Povětšinou je potřeba k tomu mít i sestavené samozřejmě smlouvy a podobné věci. Jinak s tokeny tak potom lze provádět transakce na tom blockchainu, na kterém fungují, ale zpravidla budete stejně potřebovat nějaké ty coiny k tomu, abyste zaplatili ty transakční poplatky, které nejsou placeny v tokenech na naprosté většině blockchainů, ale jsou placeny právě v té minci hlavní, v tom nativním coinu toho blockchainu. Jak už jsem potom zmiňoval ty NFTčka, tak na rozdíl od mincí, od coinů, tak tokeny můžou být klidně zastupitelné, ale můžou být klidně i nezastupitelné, což jsou právě ty non-fungible tokens, tedy NFTs. Jinak, když se podíváte třeba na CoinMarketCap, napíšete CoinMarketCap/coins, tak vám vyjede tabulka, ve které najdete jen a pouze coiny, takže zde samozřejmě uvidíte Bitcoin, Ethereum, BNBčko, všechno, co jsem zmiňoval. A zároveň, když napíšete /tokens, tak zde uvidíte jen a pouze tokeny, kdy vidíte, že ty nejznámější, největší tokeny tak jsou povětšinou stablecoiny, kde se právě jedná o to, že každý stablecoin má reprezentovat hodnotu $1, a nebo potom různé třeba meme tokeny, které v principu patří mezi utility tokeny, takže na dalším místě to máme Shibu Inu, dále se jedná o utility tokeny pro daný konkrétní projekt, takže ve výsledku to samé jako Shiba, akorát Shiba samozřejmě těch způsobů využití za stolik nemá, takže mezi dalšími tu vidíme třeba Chainlink, Uniswap, a může se jednat i třeba o takzvaný zabalený Bitcoin, o wrapped Bitcoin, což je token, který na blockchainu Ethereum představuje jeden Bitcoin, jednu minci z blockchainu Bitcoinu. To by potom bylo ode mě pro dnešek všechno, díky za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. To by potom bylo ode mě pro dnešek všechno, ale pokud vás k začátkům se světem kryptoměn zajímá ještě více, tak do popisku videa vám dávám odkaz na mou začátečnickou univerzitu kryptoměn, kde vás provedu vším, co budete potřebovat k praktickému využití kryptoměn. Pokud tedy budete mít zájem, určitě klikněte na odkaz pod videem a já se pro dnešek loučím, děkuju vám za pozornost a přeji příjemný zbytek večera. Ahoj.